Dobrý den, přátelé. Momentálně se nacházíme v Chučicích, kousíček od Veverské Bytýšky, hradu Veveří a Brněnské přehrady. No a za pár chvil se podíváme na rodinný dům, který stojí na pozemku, který má přes 1600 metrů čtverečních. Se vám dům líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.